Teď makarida. Tak dobrou chuť na halinu. A máš hrachovou? Tady mám hrachovou, kdo chce hrachovou, tak nebude, on už tady spolu. Ale tak, co se s ním kouří? Že máme zdroj oplat, ale rozhněla. Počkej, Matyáško, to je ryba, to by ti taky nebylo z toho dobře. Kouká. Přestaň už zvonit. To se zvoní jenom, koukneme se, co tam je. Pojď s tím. Aby přišel Ježíše, že už přišel jen vaš ne. Lele, tady podívej. Jo, Míša si to vede asi. Kde to bylo? Nahoře pod tou, tamhle nahoře pod tou bílou svíčkou. No, trošku jo. No to je asi pro, taky pro nás, pro mě asi, nebo pro tátu. Pro tátu, to je pro tátu. No to nevím. Papírové tašky jsou v autě. Tady i je prostě. No,
krabicu v regále závod. Vajíček to není, to už vím. Nemáme palíčky, člověče. Tím nevypadli někde. Do auta, myslím. Do auta, ano. Do nevíšu, no. Já se nám vzal do auta. Do auta. To tomu říká, ale dobrý víno, ne? Že by auto dostalo svoje, co by zbydali. A Matiáš tam ještě těla růžková a ještě jedný takovou trakce. No, králíček? Králíček. Já jsem připravila, pak jsem tam dala slovo. No, jsi spokojená. Když máš malou dávku, tak to je to, co jsi připravila. To je televizor! Prosím, je televizor! To snad je taková kráva, ne? No. Na tu moji anténu v Praze, jo. Nebo tady, já nevím, kam to dáme. Ona línia vykradli, přišel o šperky a hodinky za 10 000 eur. No. Dobrý večer, jeden z nejznámějších trenérů Česka, Vlastimil Petr Žák, chystá návrat do fotbalu i do života. Bývalý kouč Petrohradu, Sparty, Bohemians a Liberce byl dlouhá léta závislý. Bez svých odvykací kůlů po ulicích. Ten můj život už byl takový nějaký. Byla to jenom rueta, všechny nic jiného jsem neznal, ztrácel jsem zájem o všechno. Petr Žila, program v ruletě.